Čerstvé vepřové maso je neoddělitelnou součástí naší kuchyně. Aby se na váš stůl dostalo opravdu čerstvé a nezávadné, o to se stará každý dobrý zpracovatel masa. Nakupujeme z prověřených a kontrolovaných chovů z nejbližších regionů. Veškeré zpracování vepřového masa probíhá v nejmodernějších technologiích s vysokým podílem automatizace. Hygienické standardy jsou nastaveny opravdu vysoko a vše je pečlivě kontrolováno. Vždy se můžete na přebalu čerstvého vepřového přesvědčit, kde se čuník narodil, kde byl odchován i zpracován. Chcete-li mít jistotu kvalitního výrobku, nakupujte tradiční regionální značky. Více o kvalitních potravinách i seznam prověřených značek naleznete na stránkách Potravinářské komory České republiky a na webu výrobci.foodnet.cz.